Takže čau, já jsem Kamila a teď vás budu hypnovizovat. No, sice já jsem možná taky. Tady si vyberem třeba. No tak si dáme tohleto a koukejte se jenom do toho. Furt je to hrozný. No. O, půlno. Já vidím svět úplně takhle stočenej. Ubrus. A kurna. Nic. Ale vás to nebude bavit, tak stolpněte, ale že já si usnu. No nic. Zkoušíme další. A blbost tady zase mi naskočuje. Teď zkusíme. To je ještě horší. Aha, já nestíhám. To je nějaký zvláštní. Ještě tady mám zvláštnější. Teď dáme tady to. Se vlastně máte koukat do toho středu na ten puntík. No, tak teď dáme další. Teď dáme tady to. To je hrozný. Fuj. A teď se koukejte zase do toho prostředka na ten malý puntík. No tak dáme další radši, než nás to tady. Co mě to furt nutí? No, teď dáme teda to. No nic, tak tady dáme tady to. Jsme měli tady to. Tady máte ten puntík, tak na ten se zase koukejte. Ten tam jde vidět víc teďka. Já jsem ještě všechny neskoušela, jo. Jsem zkoušela nějakých jenom 5. Takže to je blbý. No aspoň se to vyzkouším. Vidíte to, jak to jde. Úplně do kolečka. No tak teď už. No už mě bolí hlava, takže čau, jestli vám se tady to video líbilo, tak mi určitě dejte like. No a já už se s váma loučím, takže čau.